Dneska si uděláme oheň, na něm si uvaříme výtečné jídlo, přečkáme bouřku ve stanu a také se vydáme na lov vášek. Ukážu vám také další zajímavé věci. Doufám, že se vám video bude líbit. Mou cestu jsem začal u 2 velkých třešní. Ta první byla obsypaná třešněmi, ale nedalo se na ní vylézt. Ta druhá na třešnice už tak bohatá nebyla, ale aspoň se na ní dalo dostat. Rostl u něj totiž tento malý doubek, který jsem použil jako žebřík. Třešně nahoře stály ale docela za prd. Vylezl jsem proto o trochu výše a doufal jsem, že budou lepší. Chvíli to také tak vypadalo, ale když jsem je viděl zblízka, vyhodil jsem je. Proto jsem si zbalil můj baťůžek a vydal jsem se na cestu. Po nějaké chvilce jsem se dostal do této malé bažiny. Rostly zde také ještě stromy, obsypané nezrálými mirabelkami, ale až budou zralé, tak jsou moc chutné a je jich hlavně strašně hodně. Po cestě jsem našel spoustu míst s malinama a když už jsem se u jednoho zastavil, rozhodl jsem se, že vám ukážu, co mám vlastně v baťůžku. V hlavní kapse mám samozřejmě vodu. Poté podložku na sezení, protože zem je mokrá od předešlých dešťů. Silné lano, ze kterého lze udělat žebřík, ale lze se na něj pověsit s celou svou vahou. Normální levné lanko, ze kterého dělám všechno, třeba vážu různé větve k sobě na přístřežky a tak dále, když mi třeba nevadí, že ho potom nezískám zpátky. A také vlastnoručně pletené lanko z líka lípy. Uvidíte jeho využití v následujících videích. A zde mám můj ešus. Tuto polévku jsem si chtěla dělat na večeři, ale nakonec jsem to už nenatočil. Zde mám nějaké papírové ubrousky, nic neváží a vždy se vyplatí jich nosit více. Zde mám uchycovátko na ešus. Tento ešus sice už rukojeť má, ale víko ne. A díky tomu to víko můžu použít jako pánev. Tady mám nějaké brambory, ty si upečeme v popelu. A zabalíme je do tohohle alobalu. A ještě olivový olej, ano, je sranda, že právě z McDonald's, ale tohle malé balení je prostě úžasné. A samozřejmě nakonec ještě sůl. A na konci mám ještě můj ultralehký stan. V kapse vždycky nosím švýcarský nožík a pepřák. A v ruce mám vždycky tuto malou sekyrku. Za chvíli jsem se dostal k tomuto malému rybníku. S něj právě vytéká tato malá říčka, kterou jsem pojmenoval velice originálně Nil, a kolem ní vlastně teďka chvilku půjdeme. Když jsem po ní nějakou chvilku pokračoval, tak jsem se vlastně všiml téhle malé tuňky, kde poletovaly vášky. Nepadlo mě, že by se mi mohli sednout na ruku, protože se mě vůbec nebáli, tak jsem ji natáhl a čekal. Po cestě jsem narazil na tento polostrouchnivělý strom. Tvoří se v něm tento dřevnatý prášek, který je skvěle hořlavý a dá se používat třeba do firestarterů, jak uvidíte později ve videu. Brzy jsem se dostal do místa, kde se Nil stéká s dalším potokem a tím končí. Po překročení potůčku jsem ihned narazil na divokou mátu. Poznáte ji podle promnutí listů a také díky čtverhrannému stonku. Pěšinku, díky které jsem se chtěl dostat na malinový kopeček, mi však zrostly kopřivy a různé jiné trávy. Proto jsem musel zvolit alternativní cestu. A byla dokonce ještě nádhernější než ta, kterou jsem chodil předtím. Koukejte se na to. Narazil jsem také na spoustu zajímavých věcí, třeba na tenhle malý pláce, kde byly tyhle betonové skulptury. Nebo třeba toto obrovské mraveniště. Na masivním kořenu tohoto smrku se třeba dalo krásně sedět. A když jsem se podíval za sebe, uviděl jsem tuhle nádhernou scénérii. Všude rostly břízy a jako koberec pod nima rostlo ostružní. Z dálky to sice vypadalo moc krásně, ale prodírat se tím bylo něco jiného. Až jsem se potom všem dostal konečně na vrchol malinového kopečku. A ano, bohužel zde maliny nerostou. Objevil jsem zde také tuto stavbu, nějaký primitivní přístřešek, který zde někdo postavil. A pokud toto video nazbírá 15 lajků, tak zde tento přístřešek vylepším, postavím zde pícku, přežiju zde jeden den a udělám zde ještě mnoho dalšího. Slezl jsem z malinového kopečku a pokračoval jsem směrem k místu, kde se budeme dělat oběd.
Jádro je z chmýří rákosí, které je smíchané s vazelínou. A celá kulička je ještě obalená ve vosku, aby byla vodotěsná. Plus obalená v popelu. Zapálíme kuličku a ona bude strašně dlouho hořet díky vazelíně a vosku. To nestihl natočit, protože jsem nechtěl zmoknout. A opravdu hned začalo pršet. Ve stanu jsem měl pohodu. Četl jsem si knížku a čekal jsem, až venku doprší. Z mraku už sice déšť přestal padat, ale ze stromů ještě ne. Stromy jsou jako malý, popel je už skoro hotový. Můžeme začít připravovat naše jídlo. Pokud nemám kotlík nebo nemám nějaký způsob, jak bych zavěsil ešus nad oheň, vždy připravuji jídlo na rozpáleném popelu. Nespálím se, když budu ešus vytahovat a zároveň teplo bude konzistentní a nebude příliš velké. Brambory nařízneme, a to zhruba do půlky nebo do 2/3 celé délky. Teplo se tak bude dostávat až do středu brambory a ona bude dříve propečená. A bylo na čase rozdělat oheň. Sáčku od kapesníku a nakonec je zabalíme do obalu. Samozřejmě to dělat nemusíte a můžete strčit jen do žhavých uhlíků. Můžete už vidět, že brambory se nám krásně propekly. Jsou úplně dokonalé. A můžeme se rozpálit naši pánvičku a udělat si maso. Ještě posolíme a máme hotovo. Doufám, že se vám video líbilo a třeba jste si něco z něho vzali. Potom mi prosím hoďte odběr a like. Děkuji moc.